dneska uděláme z terčeného pokoje královský pokoj, nebo prostě nejhezčí pokoj na světě. Čauky, dneska jsme tu se mnou, s Renčou a s Terkou. Čau. Jak už víte, tak budeme dělat z jejího pokoje fakt hezký pokoj, protože její pokoj je přesný a jí z toho minulého videa. Takže tak. Ale už se to trochu posunulo, už je to hezčí než to minulé. Jdeme na to. Takže, myslím, že nám tu něco daje, ale je to náš mix a kupujte si ho dresy, abyste ho podpořili a já si ho taky možná koupím. Já nevím, protože moc dresy nenosím, já je nosím jenom na spaní nebo na cvičení. Takže tak, jdeme na to. Posuneme mobil tady a opřeme ho o něco jiného, protože to neřešte, to jsem si říkal přilepila. Ty natáč. A jdeme na to. Teď já se vrhnu na postel a teďka se vrhne na skříně. Ale ta persona je usemčat na mokro. To bylo mokradení. No, já nevím, něčí náladu ještě. Tu zásuvku se nemůžu mluvit prostě, jenom jsem trošku prostě, ale mohla bych se jenom dostat ban a prosím sledujte nás. Já nemůžu prostě vzít se jen tak prostě vypat něco. A pak se volám mamce, mami, ona mi něco vzala. To znám. Co mám uvítat? Běž na skříň, tam tu už si to tam. Tady tu? Jo. Ne, tam tu. No, to no. Tady budu dělat 5 let. OK, tak já tam jdu. A ty ležela tím pádem na stůl. Nebyla úplně tady. Jdem na to. Běž první tam a A musíme uklízet dneska právě. Ano. Kdyby Tyrka, kdyby holky s náma chtěla něco dělat. No, tak já potřebuji tady tohle. Kamu, já mám takový pocit, že ten mobil spadne za chvíli. Jo, spadne, tak já tě trefím. Kamu, už padal. Už možná odrazu na bed, no to je jedno. Kamu, dobré, už jsem to myslela, jak to nespadne. Jdeme to. Ryně, já přemístím tady tohle už prach. Ano. Tak jo, ale jenom ne. Jdeme na to, oh yeah. Oh yeah, Já baby. tady teď chvilku nebudu, protože musím si jít namočit hadru. Posunám si, že to není úplně oh yeah, ale prostě chápete v tom, jakém smyslu jsem to chápala. Nebudeme pomlouvat. Nekecám, ani by jsme nepromluvali a jdeme na tu skříň. Se to udusím. Nikomu se lidi. Já vím, že kávice, že to dám. To už nevíte. Silikon. Teďka můžu taky hodit. Teďka první se tam tam tuhle poličku můžu ukázat. Tady tu čujte na nějakou poličku první uklidí. Jakože... Potom uklidí ještě tady tuhle, kterou už je trošku uklidzená, ale ještě lepšíme. Jo, tady to. A potom jdeme obě dvě na tenhle postižený stůl. Já mám trošku nečouhá trošku z figurky zem. Nejdu tady. A já jsem to držet a měla to znamenat. Až tady dolů, úplně nahoru. Takže jdeme to, lidi, těším se. Ne, netěším. Kámo, posun se už. Dobrý, nice. Já se bojím, co v tom mám. Jestli se to ptá, na co natočíme to na mobil normálně, prostě jo. Takže možná to nebude tak dobré, protože... Nebo tak kvalitní. A jdeme na to, lidi. I ten zvuk nebude tak kvalitní. Jsem kamotka umila. Ty výšátka jsou tak roztomilé. Protože je tu úplně prach a tak. A my to nejhezčí. Starý. Tohle mám ještě tam mě 5 muž první. Tomu lidi cirka to bordel, kdyby vypadla kámo na 50 let, kámo.
Takže dneska to nepřeměnit a vůbec Jako netěším to na o to. sobě taky o svým pokoji nic nechci, ty tam taky máš občas až bordel. Ale já mám takovou uklid. No jako jsem si taky docela uklidila. Kamo, čum na to, jak je tady ten prach. Na tohle fotku musím dávat bacha. Jsem tady udělal srdíčko normálně. Lidi, tady tuhle fotku vám nemůžu ukázat. Oni ti nevidí. To je fakt osobní, to se všechno rozsmát, že jsem vypadala jak segra. No to, že jsem vypadala jak segra. No, já jsem myslel, že to je smůček. Já teda ani nechci mít vystavenou toho lumpa. Pinkos. Málo jsem spadla lidi. No vidíte, ale já jsem tak malá. Kamo, tady mi musíš se někdy ukázat taky ve videu. Já si to vezmu na chvilku, jo? Jo. Lidi, už mám takhle mám už půlku pryč dole. A takhle to zatím vybrat. Ten prach je fakt hrozný. No, možná ho nevidíte. Možná jo, nevím. Možná to není tak vidět. Ale je tam fakt hodně prachu, že jo, Areňo? Jo, a tady nahoře je mega hodně prachu, lidi. Lidi. Tady nahoře je mega hodně prachu. Jako. No, ale tak já to tam neutírám, protože tam nedošáhnu. No, protože tam nedošáhnu. No, dívejte, takhle ještě mi to zbývá. Tak já to zase dám tady. Ty to by to spadne. Já spadnu. Bacha, radši ne tak. Nemá. Co robíš? Já vím, jak to položit. Já jsem spadla a hodila jsem trošku, ale to by nevadilo. A jdu se domluvit s Terkou, co tam chceme nahoře. Co tam bereme? Tam? Co mám tam nahoře? No. Tam nech to, co je. Tam nic nebylo. Tam bylo jen to pravítko. Nevím, co tam můžeš dělat. Asi tyhle věci. OK. Co tady je vůbec? Ne. Co tam je? Chci kouknout. Tohle. Můžeš. A to možná někdo z vás dostane tady tenhle mystery box. A uděláme soutěž a my se s Terkou domluvit, o co to bude. Tak počkejte. Bude to o malý mystery box. Možná, uvidíme, ještě si domluvíme. Takže